Prachy pod autem, podvedení turisti, policie v akci, facky, plivání a plno podvodníků. Jo, máme to všechno. Vítejte u nových Ruličkářů. Na podvod, který vám dneska ukážeme, potřebujete pár bankomatů, které jsou vedle sebe, nějaký bezcenné peníze a samozřejmě podvodníka. V minulých epizodách jste viděli plno podvodníků a většina z nich byla z rumunské části gengu. Ty, který vám ukážeme dneska, jsou ale z větve bulharský. Pořád k podvádění turistů používají prošlý běloruský rubly, ale jejich trik, jak to dělají, je trochu víc sofistikovanější. Jelikož na tenhle ten podvod potřebujete minimálně dva bankomaty, který stojí vedle sebe, tak je v Praze jenom pár lokací, kde se to dá dělat. A tenhle je ideální. Pojďme se podívat, jak to funguje. Turista si jde vybrat peníze k bankomatu a ve stejnou chvíli vyráží k bankomatu i náš podvodníček. Stoupne si hned vedle něj a začne předstírat, že z bankomatu taky vybírá. V momentě, kdy turistovi vyjedou peníze, podvodníček mu nabídne, že mu jeho velkou bankovku rozmění na několik menších. Co ti jebe? V podstatě každý podvod je založený na tom, že podvodník musí získat důvěru svojí oběti. A to tady funguje skvěle. Vypadá to totiž, že ten podvodník vytáhnul ty peníze přímo z toho bankomatu. Drží v ruce prachy, drží v ruce kartu, drží účtenku a někdy dokonce i tomu turistovi ukáže, že ty peníze jsou pravý, dá je takhle na světlo a řekne, podívej se, má tam vodoznak, všechno. Ale ve skutečnosti ty peníze nevyjeli z toho bankomatu, ale vyjeli přímo z jeho kapsy. Během dne tohle místo funguje jako normální tržiště, kde si turisti kupují svoje suvenýry. Ale večer, když tyhle stánky zavřou, je podvodníci rádi používají jako takový svůj úkryt. Ale hlavně z nich mají perfektní výhled právě tamhle na ty bankomaty. Takže jakmile jde nějaký turista vybírat, oni vyrazí ze svého stánku, aby ho podvedli. Bohužel, některý turisti na tenhle trik pořád skočí. All right, so what happened? He stood next to me in the ATM and he asked to change for 2,000 and he gave me four bills of 500. Mm-hmm. And yes, I changed. Ale naštěstí se většina turistů podvést nenechá. Následně to jim třeba musí dojít, ne? Že prostě to má jinak velký ty čísla, že jo? Může to prostě vypadá úplně jinak. To prostě není koruna. What just happened? He wanted to exchange our big bills for his small bills. Right. But I think it's fake. Yeah, obviously. So yeah. You didn't fall for that because no, of that? No. Well, we're not idiots. Yeah. Během těch let, co o téhle partičce natáčíme, jsme zažili fakt pár šílených situací. Možná to bude znít jako epizoda Přátel, ale Honzíku, pamatuješ, jak jsem tady dostal facku? A nebo tehdy, jak jsme přišli natáčet, ale oni byli tak ožralí, že tady jenom spali v tom stánku a vůbec nic nedělali. Jsem čekal, že mu natáhne. Je to volej. No a určitě si vzpomínáš na tehdy, jak na nás tady plival. Přestaňte po nás plivat, když jste jak malý dítě. Hej, přestaňte plivat. Jo, Honzo, a pamatuješ, jak jsme jednoho honili po té, co ukradl někomu peníze a on se před náma slíknul? Ne. Nedávaj mu ban, dej mu ještě on ban. Tak jak si chceš pošlet se teda, nebo chceš se dát permu? Můžeš napsat to z svého normálního účtu a ne z banet Tyvix? Dobrý, to mi prostě mu jedin museli, ale... Ne, já nemyslím tohle, já myslím toho tady v té restauraci, jak si začal rozepínat poklopec. Motive! Jo, kloty tady, je? To bylo fakt strašný. Ani ho, už mě to fakt se. Protože jsem nasranej. Ne, je mi to úplně jedno, co řeknete, protože budete lhát. Dobrý den. Můžu být strašný, tak? No. Men, you are problem. What? You are problem, cousin. I'm asi je důležitý říct, že i přesto, že ten trik s tím bankomatem je docela chytrej, tak tyhle ty chlápci nejsou žádní mistři zločinu. Většinou jenom tak vysrávají po Praze, pijou, občas sázejí a když přijde ten správný čas, tak podvedou nějakýho turistu. No a já si myslím, že je teď správný čas na to, aby vy jste poznali pana Smolaře. Tady jsme ho natočili v pondělí, jak se snažil někoho podvést u bankomatu.
ty policie, jediný problém je to. Potom jsme ho potkali v úterý. Toto zkoušel na mě. Předstíral jsem turistu. Tehdy jsme na něj zavolali i policajty. A ty si ho odvezli na služebnu k výslechu. Poté, co policajti vyslechli tady smolaře, tak ho v 10.56 propustili. A nekecám vám, o 11 minut později stál zase u bankomatu a zase chtěl někoho podvést. To bylo rychle. 11 minut. Ten večer jsem točil s kamarádem a tomu už začínaly týct nervy. Včera viděli. Ano, včera jsem tě viděl okrádat, před týdnem jsem tě viděl okrádat, dneska jsem tě viděl třikrát okrádat. To mi nešahej na mě, ti říkám. Věřte tomu nebo ne, stačilo pár týdnů a potkali jsme se znova. Tehdy to zkoušel na Honzíka. Je důležitý zmínit, že v uplynulých měsících tato parta úplně zmizela z města. Nepotkávali jsme je vůbec nikde. Až do nedávna. Pár týdnů zpátky jsme s Honzíkem potkali přímo tady na rohu na Václaváku. Dobrý, fajně. Můžeme, no. Můžeme se podívat na ty ruble jenom? Ne. A můžeme je vidět? Já te znám. Jasně. A... Dobrý. Nešej teda. Čakej. Ne. Vy jste to teď nabízel lidem. Jaký jsem to byl? Na ty ruble. Ukažte, kolik jich tam máte těch rublů, ty? Ty... Na. Proč děláš tak? Já jsem te znal. Tam, na Chavelsko. Ano. Kuriš marihuana. Já kouřím marihuanu? Já to znam. Daj mi pokoj, prosím te. No ale tak to nedělejte. Jako kdybyste tam chtěl okrást lidi. Podívejte se, kolik toho u sebe máte. Je, kolik je mám? Mám to spočítat? 1, 2, 3, 13 000 běloruských rublů. Proč je tam to? No tak proč vy okrádáte lidi? Jak je okrádáme? No teď vy... A turisty, a ne Čech. No ale to je přece jedno, jestli okrádáte Čechy nebo turisty, tady můžete dělat. To vás jako nikdy nenapadlo? Nebudu vám podávat. Hajde, čau. Hej! Měl hodně, tyjo. Měl u sebe fakt hodně. Tohle jsou, nebo tenhle ten pán a druhý kluk byli z gengu nebo z party, který operují většinou na Havelském tržišti. Občas se posunou i sem na Václavák, tam většinou to dělají u bankomatů. Tady to teď zkoušeli před směrárnou i na našeho kámoše, se kterým teď tady točíme video, kde se snažíme pomoct jako uprchlíkům z Ukrajiny. A chlápek nám to říká, ale já okrádám jenom cizince, ne přece Čechy, tak proč ti to vadí? Pojďme se ale vrátit o minutku nazpátek. Vždycky vám tvrdíme, že podvodníci pracují v páru. A tenhle ten nebyl výjimkou. Jeho parťák postával bokem a sledoval, jak se snaží někoho podvíst. Ale jakmile jsme my vytáhli kameru, tak vzal roha. I přesto, že ten den zmizel, tak já jsem ho po pár dnech znova potkal. Čau, na Havelském tržišti zrovna vycházel ze sázkový kanceláře. A já jsem na něj měl jednu jedinou otázku, na kterou bych rád znal odpověď. A to, kde berou tyhle ty prošlý běloruský ruble? I'll tell you what I'm curious about in the past couple months. What do you want to know? I want to know who's the supplier of the money. Who gives you the money? I'll tell you, come. Okay. A proč nás tak hrozně zajímá, kdo jim dodává tyhle ty bankovky? A co mají ty bankovky, který používá rumunský gang a bulharský gang společného mimo toho, že to je stejná prošlá měna? A budou tyhle ty chlápci někdy znova u soudu? A budou někdy čestný? I'm honest. You're honest. Sledujte dál a dozvíte se to. Na závěr vás naučím anglické slovíčko, protože ruličkář Andrej má v anglické verzi pořadu přezdívku Spitter, protože by jinak nevěděli zahraniční diváci, proč mu říkáme Andrej. Tak Spitter je ten, co plive, protože spit je plivanec a to spit je plivat. Takže to spit, plivat, spit je plivanec a spitter je chlápek, co fluše. Andrej. Klidně jdi dál, jenom jdi dolů.